Připravte se a bum, mám červený vlasy. Ano, týden se nenatáčel videa kvůli tomu. Teda ne úplně kvůli tomu, to mi trvalo tak hodinu, než mi to kádeřnice nabarví, ale neměl jsem moc času natáčet, protože jsem měl poslední takový zápas na fotbale proti rodičům, což mě celkem pobavilo a bylo to dobrý. A teďka musím být ve škole, teda vlastně nemusím, protože už se skoro nic neučíme, jenom si tam tak hrajeme a takhle prostě do středy, ve středu dostanu vízo. Asi to vypadá, že budu šprt, protože budu mít tam jedničky, ale já jsem se snažil mít tam jedničky. A dneska mám úplně to stejný, a i můj brácha, zápas proti rodičům. A já budu celý 3 dny u babičky. Takže takhle vlastně celý týden a potom pojedeme. Hnedka první týden na prázdninách, hnedka pojedeme na výlet do Prahy. A potom na vodu a na kole budeme spát ve stanu a tak dále. Prostě to hodně uvidíte ještě na YouTube. Takže to je všechno a čau.